As the sun sets over the South China Sea, the sport that never sleeps is alert and raring to go. Welcome, under the bright lights of the Marina Bay Circuit, to another Singapore Grand Prix. It's a very long, very physical lap, this one, and really there's not much in the way of margin for error. So we have a bit of an endurance race for you tonight. It's a 3.1 mile lap here at the Marina Bay Street Circuit, with 47% taken at full throttle. It's hot, humid, and bumpy around the 13 lefts and the 10 rights of mostly slow corners. But we should see speeds of up to 200 miles per hour along the Raffles Boulevard. Ready to go then. This is what the starting grid looks like for today's race. Daniel Ricciardo starts from pole position today, with Sebastian Vettel starting alongside. Looking down the rest of the grid, we have Bottas, Hamilton, Kimi Raikkonen, and Perez, Verstappen, Sainz, Hülkenberg, and Fernando Alonso, Ocon, Magnussen, Charles Leclerc, and Ericsson, Gasly, Van Dorn, Brendan Hartley, and Roman Grosjean, Stroll, and the Williams rounds off the grid. Zdravím vás, já jsem FB 601 a dneska vás vítám u 15. závodu první sezóny F1 2018, kde jedeme letos už naposledy na městském okruhu, tentokrát je to velká cena Singapuru, kde se konal historicky první závod pod umělým osvětlením. Či a 20 zatáček. Žádná jiná trať více zatáček nemá než právě tady Singapur. Kvalifikaci se totálně zvoral. A objednal jsem si další sadu pohonných jednotek. Protože jsem byl stejně poslední. Také se si vyměnil převodovku. Každopádně teď je všechno připraveno. Takový na Ultrasoftech a pak měl následovat 5-kolový stint na Hypersoftech. Velmi krátký. Zase volám nic jako s Van Dornem, ale posunul jsem se na 17. místo. Cržka. Tak tohle se mi teda nepovedlo. Takhle na začátek. Teď jsme se zase srazili. Se stofili fandomem. Nějaký stříklad to na vestice. A to znamená další flashback. A
takže to zkusil. Nástupu Fandovna a nepovedlo se. Úplně jiné schování převodovky zase. Altračové limity, to si děláte. Píču. Poškození přední křídla. Takže to bylo už žlutý, vyrovnaný. Takže stále Daniel Ricciardo. A to jsou limity, když se byli... Hartley bude útočit. Two cars in one go. Great job. Really impressive. Ale to se fanu mi ujíždí. A Stoffel Fanu mi ujel. Před ní tam je Pierre Gasly. Oba zauber Kevin Magnussen. A já si tady sedu s Hartlem. Ale nic se nezískal, takže mě nemůžete penalizovat. Nebo varovat. A hátý útok. A taky ho nem dožává. Místo toho. Se ničíme v šesté zatáčce trati. Tady se to bude jezdit hodně dlouho.
pohledně, protože s Hartleym, ale lepší, lepší poškození než to, že bude vůbec přede mnou. Hodně nedotáčivosti. A to žád zkusí venkem. Ne. A kolik se vzadu? Jo. Tam se to zůstává kolize, Roman Grosjean bez předního křídla. Do boxů ještě ne, zatím ne! A do prdele, Brandon Hartley je přede mnou. Kusí tady na brzdy! Ježi, jaký krativý limitě sakra! Alan Stroll taky za mnou. Dneska když zajed do boxu. A fakt nás pomaluje. Defekt! Nelze to flafanou, ne? Ale co? Naštěstí pro něj to bylo až před výjezdem do boxové uličky. Stroj je zase přede mnou. Neskusím útok. Ale
A pak je taky Brandon Hartley. A je dobře, taky Stoffel Fandol. Musím na brzdy. Jsem to tam zkusil. Plním vámka je v boxech. Je tam Sebastian Vettel, Daniel Ricciardo, Nico Hülkenberg. Já jsem debil. Tak já na pět zajdu do boku taky. A to křížem mi budou měnit. A dobře, já mám hyper softy, to jsi. Brandon Hartley jde před nás. Můžu to ještě vrátit? Ne, nemůžu, bohužel. Ježiši, co? Dejte mi pokoj s těma tačovýma limitama. Jsem si škrtl. Let's turn up the ERS deployment and burn some of this energy.
nevíde offout, pak musí zajet znovu do boxu. A Sebastian Vettel další nejrychlejší kola. Ještě nejsou tak hrozné. Vole! Tak to už je tam s těma limitama. A pokud se dívám dobře tu mě mapku, tak líder závodu by měl být McLaren Fernanda Alonso, ale... On asi ještě nebyl v boxe. Asi ty soutěž mašiny uvízí za skupinou jezdců. Takže pojedou do boxu později. Máme špatné šestý špatnou aerodynamiku a tady jo. Teďka si vlastně bojí pouze se svým týmovým kolegou Lancem Strollem. Kouříte představení na hyper... Takže si to uděže co nejde, abych mohl pak přezout na hypersofty. Místo těch plánovaných ultrasoftů. Ale jezdím jako hovado. Speed.
když zatím těče s panem zájemci Strola a možná dostanu kolo od Fernanda Alonza. Já nevím, jestli to zapomněl přinastavit. A někdo asi klipal. Nikdo tu není. Teďka by nemůže přijít safety car, což se v reálné epiničce stává každým závodem v Singapuru. A na čtvrtém místě zaubil. Myslíš, že mi ten třetí stylový syn nevejde? Že to je výrazným tempem. Ty vole! Zdá se problémy s autem. A druhý zoubou v boxech. Spal čestě za Pěra Gaslyho. Uvidíme, teď se přesvědčíme, jako má Williams skutečně práci s pracováním pneumatik. A dojíždí nás Daniel Ricciardo. A tady uvidíme. Na pět kol. Blue flag conditions. Create a gap and let the car behind through. Ale
Jít tady na brzdy! Já jsem poslal do zdi. Tady pošítky měla najkonená. Všechno to zase duje, Sergio Pérez. That was far too aggressive. Clean passes only. We don't want a penalty. We're not racing the car. I haven't disqualified. I'm gonna have to let the car behind pass. When he goes through, try to use it as an opportunity to gain a position. Blue flag. Puška. Co jsem udělal, Lenci Strolovi? Hele, já se si otáču to. No. Ok, overlay. Já netěším. No jak si můžu otočit? Tak tady máme Lenci Strola. Bude... A pozor, tady je Leclerc! Tím si výrazně pozdět. Takže já a řekli, že dojdu se pepkem, já už je tenhle závod úplně uprdele já. Vím, že ani Singapur nezvládnu. What happened? Let me know you're okay. Lepší to je, že neumím žít, že kdybyste chtěl ukázat grill the grid, tak ukážu pravdu na to, že jsem udělal chybu já, ale sváděl jsem to na auto.
zkusí tady. Vypadá mám na Markuse Eriksona, že se ho sejmul. Hele, já vážím ale Vyrta Záka, tohoto je rivalita. Lidi nebo stroll je venku. Když jde do posledního kola, jsem stejně poslední. Úplně na šlap. Že takhle lepím byl vzadu, tím si jim nevletě nepomůžu stejně. Takže určitě zajel lepší kolo než já. A defekt! Tady ještě dva proto pořádku. Tady vede, ano, Brandon Hartley.
což je dostávalo nějaký... No a ještě to chtěl robit, no to mě posel! Že se pokusí srazit šáva letelka, je mi to líto, málo sice letali, tady jde o rivalitu. Ale to je také končí. A dojedu do cíle. Teď jsem právě udělal něco, co se už jenom stalo, nedojet do cíle v posledním kole, v poslední zatáčce, něco takového myslím předvedl Gerard Hildebrand, který v poslední zatáčce, když vedl Indy 500 v posledním kole, boural a spadl na druhé místo, vyhrál Dan Weldon. Měl by být líp. Je mi vážně líto Charles Leclerc, že jsem musel. Ale tady jde o rivalitu. Byl jako s Lancem Strollem. Ale vidím, že se výrazně snížila grafika a přesto mi to nejde na 60 fps. Tak jako další díly. A tady Daniel Ricciardo vedení dva vyštěci Valtteri Bottas a Kimi Räikkönen, kterým se pomohou diskvalifikací Lewise Hamiltona. Čtvrtý Sebastian Vettel, pátý Sergio Pérez, šestý Max Verstappen, sedmý Nicole Kimmel, osmý Fernando Alonso, devátý Carlos Sainz a desátý Kevin Magnussen. Mimo body Esteban Ocon, Pierre Gasly, Marcus Ericsson, Romain Grosjean, Stoffel Vettel, Brandon Hartley, Charles Leclerc, já, Hamilton a Stroll, tedy cíl neviděli, Hamilton a Stroll dokonce diskvalifikace. Každopádně se hodně propadnu, ne, tak zůstává 13. Räikkönen je před Hamiltonem, Ricciardo před Verstappenem, Pérez před Magnussenem a dál už je to bez změny. Pále konstruktorem také bez změny. Rychle, a rychle pryč ze toho Singapuru. Good day today. Tell us about it from your perspective. It wasn't the cleanest race today, was it? Nejsem si jistý, co se stalo, aby byl všivý. Nějaký... Cože? Would you say things between you and your rival got a bit heated today? A sportsmanship. Appreciate your time. Takže mi výrazně klesne reputace Williamsu. Cože, měl ho nečil jako že dokončil závod? Vedu rivalitu jak nad Lancem Strollem, ale pohrává rivalitu nad Charlesem Leclercem. No co si teda vybral v hlubě, že mým rivalem bude Leclerc? Ale
340. Uvolím si do uvězu u všech knihů ve své reputace. Good to see you're still in one piece. That was a heavy impact. The car's a mess, but it'll be ready for the next race. We've received invitations to new historic events. So can I just risk it? Eventy before the end of this weekend. Závodí se úplně s novými komponenty, ale teď už je to. Když jsem tak blízko s Maximem. Cože? No tak dám něco jiného. Budeme se spolu na pořádkový event, bude to Monaco, anebo Velká Británie, stíhačka. Jsme tady se měl F1 2017, já budu tady Monaco. Děkuji lidem, ale varuji vás. Bude to další hrůza. To Checkpoint Challenge. McLaren z roku 1982, se který závodí George Watson a Niki Lauda. Co pojde znamená tady zjistu? Trošku by mělo být líp. Rusku dodělám už ty tréninkový programy. Ty vole, jaký limity zase. Uch, po druhý. Když se stejně za chvíli někde poseru. Jako vždycky pozvánkový události. Jdeme do Ruska.
letos naposledy do Evropy. Dějiště zimních olympijských her v roce 2014. Odkud máme dvě zlaté medaile díky Martině Sáblíkové a Evě Samkové. I've been in touch with some contacts at Toro Rosso, and they think your attitude and results might be a good fit for their team. We can talk to them at our next contract review if you're interested. Let's see what kind of offer they can put on the table. Tak má došlo ke snížení váhy. Že adaptovat to se myslím stane až po trénincích. Pak to naší aplikuje klid motoru. Zlehčení úložiště energie. A vozo tady dampery na pneumatiky, klid motoru, pak je půjde zadní podlahu. Takže musím adaptovat další komponenty, ale pro tohoto chvíli to všechno. Já děkuji, že jste se dívali. Chci se vám omluvit za to, jak jsem dneska jezdil. Doufám, by to mělo být všechno lépe. Děkuji, že jste se dívali. Snad jsem vás neohluchnul tím mluvením a zatím nasledanou.